Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zuzana Belohorcová. Dobrý večer. Pěkný dobrý večer. Dobrý Zuzana, večer. Zuzana Belohorcová byla naším hostem asi před 35 lety. To je pravda, bylo to už pěkně dávno. V jednom z prvních dílů. Přesně tak, dokonce nevím, či to nebyl druhý díl. Jo, to je možný. A vzpomínám na to velmi ráda. Velmi ráda, no velmi tak to ráda. Byl záměr toho. A těší mě, že se zase vidíme. Já vám pěkně děkuji za pozvání. Vy jste přesla nějaký čepičky. Já jsem vám přinesla taky malý darček od nás z Tenerife. Aha. Taky malý prezent od nás z kancelárie. A k náhodou budete chcet chatu na Tenerife, tak určitě se na nás můžete obrátit. Ne, tak zatím o tom neuvažuju, ale vím, že tam je celá česká enkláva. Přesně si poriadilo. No tak to je hlavní důvod, proč tam nechci. Že bych tam byl jako doma. Malá pozornost od nás. Ne, tak děkuju, ale vy jste teď na Tenerifu, ale předtím jste byli v Americe, ne? Přesně tak, my jsme žili vlastně 12 rokov. Když se trošku upraví, tak bude sedět. Ale je to takový americký, ne? Promiňte, nebude vám vadit, kdybych dal Honzovi taky jednu. Kludně, jasné, nech se páči. Honzo, za všechny ty knížky moc krát děkujeme. Děkuju. Tak, a americký prezident. Taky teďko, za to metro. No. Jo, tadyhle jsou bílí, aha. No. Ale... Tak tohle ještě z Ameriky asi, ne? Ne, to je z Tenerife. A tady je nějaký věnování? Oh, to je moja, pardon. No, no. Já jsem tam nějak zaplítla. A víš, co tady je next? A co to je tohleto slovo? To, jak jsem balila se, tak jsem asi omylom. A víš, the next? I wish the next pandemia is love. Pandemie, jo, takhle, aby příští, no takhle. To je až to škoda, že to není pro mě zrovna. Dá se tam trošku připlít, ale jak se vám páčí, je vaša. No tak ono je to divný, když to není pro vás si to brát, no ale tak. Nech se páčí, je vaša. Já vlastně takhle to mám celý život, no tak si vezmu aspoň tohle, pak budu lhát, no. Ale, no ne, abyste se tam přesunuli, to není tak dlouho, že jo? To je pravda, my jsme vlastně 12 rokov žili na South Beach, přímo na prvej, na Miami, kde vlastně se nám narodil i syn, dcera vlastně od 6 týždňov žila na Miami. No a po tých 12 rokoch sme si povedali, keď vlastne prišla pandémia, potom protesty, že asi s tou bezpečnosťou to tam nie je až také ideálne. Ale my už sme tak dávnejšie uvažovali, že niekde zmeníme pole pôsobiska. Jo. Mali sme tak v meritku a v hledáčku Puerto Rico, potom Havaj, ale všetko to boli také destinácie. Puerto Rico každý rok je trošku skúšané tým hurikánom. No. Havaj zase je veľmi ďaleko. Manžel tam má i rodinu, no ale napokon jsme si povedali, keď vlastně přišlo, čo přišlo, celý svět se zastavil, že asi půjdeme zpět trošku blížšie do Evropy. No, do Evropy. Tenerife. No tak bude to tak jako skoro Evropa, ne Evropa. No, Tenerife je v podstatě, je to vlastně v Evropě, nie je to v Evropě, je to autonomní štát, takže má svoje pravidla. Žijeme si tam krásný pohodový život. V podstatě to klima tu mi je také podobné tomu majamskému, takže byla to taká velmi příjemná zmena, velmi no příjemný presun. Příjemný presun, a tak vy jste hákliví na to počasí? No, nedá se povedať, že jsme hákliví, ale já jsem dlouho působila v Bratislave, dlouho vlastně v Prahe. Tak z Bratislavy jste zvyklá na slunce, to je jasný. S tím počasím jsem byla, dá se povedať, vyrovnaná, když člověk už... jak jsme se s manželom rozhodli vlastně zmeniť miesto života, tak keď si člověk potom vznikne na to teplé klimatum, tak samozřejmě, že mu to vyhovuje, protože zobudze se každé ráno do krásného slunečného dňa. To si myslím, že chce asi každý. No tak oni jsou pak ty lidi, co mají rádi zimu a sníh. To je pravda, jsou lidé, kteří mají rádi střídaně ročního období. A mají to rádi, ono je to pestrý, to je pravda. Zase tady, když přijde slunce, tak je co oslavovat po zimě potom. Zase má člověk radost, než to, když je to každý den, tak si toho tak neváží. A vy už jste byli na Tenerife? Ne. Ne, tak?
To je snad jediný místo, kde jsem nebyl. Treba sa prísť pozrieť, budete veľmi milo prekvapení, pretože je to veľmi pekné miesto, kde sú nádherné. Jo, tak ja to... Je tam stále čo pozerať. Ona tam byla Ivanka, takže ja dostal takovou podrobnou informaci. A čo hovorila Ivanka? Že to tam je tak, ako vy, že to tam je nádherný a tak dále. Trošku tam fouká teda. No, to samozrejme záleží, v ktorej časti ostrova sa nachádzate. Jo, čiže nemôžu ísť za vítr niekam. Jak chcete teplo a vlastne bez vetra, tak ste na juhu. Jak chcete trošku ako aj peknejšiu prírodu. No, tak ja sa přesunu podľa toho, jaký chci vánek vlastne. Dokonca Tenerife má 14 klimatických pásin. Ja viem, no tam sa dá ísť lyžovať, že jo, dokonca. To s deťmi som teraz prednedávnom vlastne absolvovala sánkovačku na Teide, teda pod Teide. Na samozrejme po obede. No stačí, omela dojdete v plavkách do snehu a zmrznete, že jo. Stačí 40-kilometrová, no, som bola na pláži a... A je to všechno jinak. 25 stupňov, krása v plavkách. No a vy ste sa tam pustili teda do realitní kanceláře? My sme sa tam pustili tak, ako sme robili vlastne v Amerike 12 rokov reality, tak sme si povedali vlastne, kde začať. Najprv sme mali taký plán, že jak bol vždycky náš sen si urobiť nejaké kafíčko na pláži. Ste mali sen si udiať kafíčko? Chiringuitido, nejakú takú reštauráciu, ale potom vlastne sme si povedali, že predsa len v tejto také neistej dobe bude asi možno lepšie, keď sa ostaneme pri tom, čo sme robili vlastne v Amerike tých 12 rokov. Takže zvíťazili reality a sme radi, že sme do toho išli. Ono prišla doba, aká prišla, veľa Čechov, Slovákov tam na jednej strane chce investovať peniaze, samozrejme v tejto dnešnej dobe. Ja mám trošku pocit, že ten trh v Čechách sa zastavil a zatiaľ... No on sa nezastavil, on je to drahý tady. No, je to drahé, už sa to vyšponovalo... Ale to stojí dvakrát tolik než ten Tenerife. ...extrémnych cien. Takže sme radi, že sme sa vlastne takto rozhodli a pokračujeme v tom, čo sme začali na Miami a ono... Prišla dobrá taká nejaká, ako, aspoň teda pre nás, dobré obdobie a šlápe to, no. Tak to je dobře. Tak ja som si všimnul, tak ona řada Čechů investuje v zahraničí, protože v Česku je to dražší než v zahraničí. No ale v Česku je to dražší, protože to prostě tady ten trh vytváří. Mm. Takovej tady je zájem, no sem se už nikdo nevejde. No, a na Slovensku se stavíte, na Slovensko někdy? No určitě, určitě. Teraz plánujem cestu do Žiliny za rodičmi. No, ty jsou v Žilině? Žilina, Bratislava, Špačince, takže tak nějak, jako to zoberiem jednou. Ale tak byste se s nima viděla i v Americe, ne? Určitě, určitě. Rodiče vlastně za nami chodívali každý rok v zime. Oni vlastně prezimovávali. V teple. Presne tak, v teple. No to chápu, tomu rozumiem. To bolo skvelé. Môžem teda povedať, že toľko času, koľko som s nimi strávila počas obdobia, či v Amerike, alebo teraz vlastne na Tenerife, tak myslím si, že ani moje sestry toľko času nestrávila. Jo, ty, co sú tam, no to tak bývá, no to tak bývá. Takže som ráda, že vlastne to, čo oni mne dali, tak ja im tak nejak krásne môžem vrátiť v tom, že som im pripravila tak celkom pekný dôchodok. Ale vy ste přece dělala na Slovensku v televízii, že jo? A vy ste pak nejak veľmi rýchle odešla. No ono, ja vlastne som zo Slovenska, tam som pobehla skoro všetky televízie. No a vy ste moderovala jako pořady, ale předtím jste dělala i nějaký... Já jsem vlastně začínala v slovenské televizi jako meziprogramová hlásatelka. Jako ta, co říká, o čem bude to, co bude, že? Přesně tak. No, teď uvidíte komedii, která je velmi veselá. Tak. A tam přijde pán a zakopne a to se pobavíte a pak šla ta komedie. Je to pravda, takže tak jsem začínala na Slovensku. Já vlastně jsem vyštudovala operní zpěv a klavír a vlastně po tom studiu jsem si hovorila, že čo teda dělej. Ten zpěv bol fajn, ale nebola som v ňom úplne mega dobrá na to, aby som to mohla robiť profesionálne, no, to aby som to mohla ďalej pokračovať. A dostala som ponuku vlastne do štúdia Kontakt ísť vyskúšať do štúdia. Nakoniec som sa zapáčila ako medziprogramová hlasateľka, kde som vlastne pôsobila 2 roky. No a potom vlastne moje kroky nasledovali ďalej komerčná televízia, kde som robila počasie, potom ďalej vlastne ešte erotický program. No pak sa dala Peříčko. Presne tak, potom vlastne hit, ako tak ma nejak pretiali, ako môžem príchod, taký raz ako... použiť do Čiech, do... To bol príchod sexu do Česka, ako a do Slovenska. No, na Slovensku. Niektorí sme sa to tam dozviedeli vôbec, jak to je. Na Slovensku som pôsobila v tomto programe skoro 3,5 roka. 3,5 roku? No a tu v Čechách potom vlastne presne tak Pežičko, no a potom už boli rôzne programy. A bol nejaký rozdíl, prosím vás, medzi, jak ste to menovali na Slovensku? Na Slovensku sa to volalo Láskanie. Láskanie? Láskanie. Aha, a tady sa to menovalo Pežičko. Nie Láskanie, ale Láskanie. No Láskanie, áno, áno, tak mňa buzeruje, tak kde videl ty stanice. Láskanie, no jako laskání. Oni, kteří si to vysvětlovali, že láska, nie. No láska, ano. Nie, to ano. Nie je, je to láskanie. No,
A to je zajímavý, tam láskaně a tady peříčko, že jo? Tak a to bylo na nově, to peříčko. Už jsem to nebyla schopna změnit ten názov, lebo to bylo... To bylo za železnýho, ne? Přesně tak. A on v tomhle byl takový zvláštní, to peříčko a joj, to vznikalo vždycky z těch sexuálních nějakých jeho dojmů. To se bylo vidět, že žije takový bizarní život intimní. No joj, on vysvětloval ten zvyk. To je pravda, ano, ano. To pamatujete, ne? Ach joj, ano, ano. Že to křičí slovenské ženy při orgazmu. No on to říkal, já jsem se vždycky na to Slovenek ptal. Taky to pán Železný hovoril, tak asi ano. No já jsem se vždycky na to ptal, jestli taky ta dáma křičí joj, ona říkala, o čem mluvím a tak. A já si myslím, že jsem se to dozvěděl, když Vladimír Železný pojmenoval tu televizi. A on říkal, že to ženy křičí na Slovensku, mě to zaujalo, jak jiná je to kultura. Vidíte? Jo, ale pak a jako řík... křičí ženy tu v Čechách? Tady není nic, tady. Nič, mlčí. Tady nic. Tady ani nedutaj. Proto mě to taky tak zaujalo. Jednak mě to přišlo, že ten Slovák ví, na čem je, když se ozve joj, jako. A tak zatímco v Česku je to takový nejasný. Kreativní. A vlastně neukončený nějak zvukově. Je to takový slovenský, ukončete nástup, dveře se zavírají. Přesně. No ale vy musíte mít zkušenost té doby, kdy jste dělala Láskaně a Peříčko, tak ten obsah byl zhruba stejný, byly to takové řeči o sexu, že jo, tak na hranici, jako. Já vím, že tam chodili... Bylo to také decentné rozprávání vlastně o tom, co bylo ještě možno v té době pro některé ty skupiny lidí zakázané. Já teda, kolegovia na Slovensku mi hovorili, dokonce Saifa mi raz hovoril, velmi známý moderátor na Slovensku, vlastně z televízie a z rádií, mi hovorili, já jsem vlastně to Láskanie pozeral na Tajňáša. Vždy jsem slúbil teda rodičům, že idem spať a jednoducho jsem to pozeral, alebo podekov, alebo rôzne takto, no. No, no to bude rád, že jste to tady řekla, pritom ale... Pritom to bylo velice decentné. Ne, počkejte, to je pravda, bylo to takové, aby to mohlo být vůbec tý televize, a na druhou stranu tady třeba tam chodili politici, se pamatuju, a říkali... To je pravda, ano. Ano, říkali nějaké svoje sexuální dojmy, nebo rady. Opět velice decentně. No, ono to bylo na hranici debility někdy, takový jako... že lechtá ženu na chodidle a takový, jako... To by se dalo udělat nějaký revival, že byste tam byla jako vy a nějaká mladší a mohli byste konfrontovat ty... Nie, já už jsem právě že rada, že už, aj keď robím nějaký rozhovor, že už tato debata nie je až tak často spomínána. Nie, že by mi to jako vadilo, ale už je toľko rokov od toho už, čo si spomínam vlastně... 13 rokov, čo je na svete moja dcera, tak 13 rokov som vlastne už von zo showbiznisu, pretože si na to veľmi dobre pamätám, v deň, kedy som porodila Salomu, tak som ešte do obeda točila 3 reportáže. Takže keď sa ma niekto opýta... Ako vy ste dopoledne točila, odpoledne rodila. Áno, áno. A niekdy ste si říkala, že by ste niečo skúsila, nebo tam na Tenerife? A tak ja som sa objavila vlastne nedávno na Slovensku v jednom programe, kde som si mala možnosť... Presne tak, kde som si vlastne mala možnosť zaspievať so svojou dcerkou, ktorá je veľmi šikovná, na ktorú sme veľmi pyšní. A samozrejme zdraví mi Nevia, aby nebol pocit, že bych zdvihujem iba dcerku. Dcerka mala 13 rokov pred týždňom. No to je krásny vek. Takže bola to veľmi príjemná skúsenosť. Ja vlastne, keď som aj do tej tváre išla, tak som hovorila pánovi režisérovi, ja už nepotrebujem robiť kariéru, a budem rada, keď si budem môcť zaspievať vlastně so svojou dcerou a bylo to skvělé, že to naozaj nádherně vypálilo a Salminka ukázala, že vie, že je pohybovo nadaná, že vlastně má hlas. Prosím vás, a teďko, kdybych přijel na ten Tenerife a řekl si, že pro vás budu chvíli pracovat, jak by to vypadalo? No, určitě bychom vyzkoušeli nějaký pohovor. Co vás tak rozesmálo? Který bychom... Co se rozesmálo, no, jako, že to je nějaký komický požadavek, nebo co? Budeme velmi nadšeni. Ne, ale jak by to vypadalo? Budete mě zkoušet z něčeho, nebo co, když budeme dělat reality? No, základ je, abyste aspoň trošku ovládal angličtinu a španělčinu. No, to umím, como está usted a takový. No, perfektně. Salminka, berieme pana Krauza? Vy se ptáte dcerky, jo? No to mě ponižuje, aby měli tady 13 let a holka rozvěru, a to vypadá, když jsem na království někde. Mami, já ho nechci! Horcová.